Chtěl jsem vám na úvod říct jen takovou věc, jo? Nechaď mi s tou kamerou už dozadu. Chtěl jsem říct takovou věc, my se teď chystáme na závody v synchronizovaném veslování, takže já teď cvičím bederka, doktor mi našel nějakou cistu na lopatce, takže já teď chodím k fyzioterapeutu Rutarovi a taky chodím k tomu, k redaktorovi Boďami Rezovary. Chtěl jsem říct takovou věc, že jsem si vymyslel basničku, kterou bych teď jakoby tak polo zarecitoval. Pardon, mám slyšiny občas. Dobré. Už je to dlouho. Je to tak měsíc zpátky. Chtěl jsem matku. Za podpátky. Matka křičí, vzdychá, au va au. Já říkám, co ti je? Jau, jau, jau. Matka brečí, stůně. Venku sluně. Říkám, pojď sem, kočko. Hoď mi očko. Matka brečí pořád stůně. Já říkám, matko, venku je to sluně. Přijdu domů, mám fakt nervy. Přijdu domů, tati, kde jsi? To je taká moje 13. komnata. Černý oky bača, ovečky zatať. Ča, píča. Černý bač. Jadu. Méně vegetariánů, více paleontologů, méně kýtek, více svrábu. Hej, poslouchej, slyšíš mě? Je, je. Tak pojď nahoru, já ti podám ruku. Dobré. Počkej mi tam, jo? Jo. Bo já lezu po hromosforu, asi mě to koplo, bracho. Jo. Dobré, nevadí. Už jdu. Pojď, Lumír. Dobré. Dej mi ruku, bračko. Dobré. V klidu, pojď v klidu. Já jsem si závodně lezul po láně. Dobré. Dík. Dobré. Hej, bracho, víš, co ti řeknu, že na to, že to bylo 30 čísel, tak jsme to lezli hodně dlouho. Dobré, bo. Ne? Hej, poslouchej, hej, slyšíš mě? Jo, bračko, já tě vnímám. Hej, poslouchej, víš, co ti řeknu? Řekni mi to, prosím. Já ti to řeknu úplně otevřeně. Buď otevřený. Víš? Víš, co se mi líbí? Že co? Máš na všechno názor. Jo. Víš, co mám já? Takovou kryjící masku. Dobré. Aby nikdo nepoznal v té bance. Víš, jak se to jmenuje? Jak? Anonymous. Dobré. Já jsem si zebral, bo jsem zašel za mámou, aby mi půjčila nějaké jakoby maskovací prostředky. Jo. Hej, ti to řeknu úplně otevřeně. Jo. Že jsem úplně taky improvizátor, bo jsem si řekl úplně nejvíc. Jo. Že prostě použiju normálně tak obyčejné brýle a že jak se tak jako různě nasádíš, tak jsi taky černý a nikdo tě nepozná. Můžu ti říct svůj názor? Hej, ty mi řek svůj názor? Dík moc. Jak máš ty tři ty brýle, víš, jak vypadáme? Ne? Jak pouliční gang, jak kdyby nás bylo třeba 14. Hej, však jo, však hej, poslouchej, hej, hej, slyšíš mě? Jo, bračko, díky. Jak úplně nejvíc vnímám teritorium, jak ho nejvíc bráním, tak úplně tak lidně s brýlema, bo tak si získáš, víš co? Despekt. Jo, díky moc za defekt. Hej, pojď, už jsme v té bance. Dobré. A víš co, bo jak to vykrádáš, že jak musíš chodit? Jak? Nenapadně. Ukej mi. Takhle. Dobré, díky, jdu to teď zkusit. No. Hej, bracho, víš, co ti teď řeknu? Co? Že jsem tak nenapadný, že jsem úplně zapadnul, že jsem tady. Díky moc. Počkej, já oddělám tady ten závěs a úplně nejvíc kontroluji, jestli nás třeba někdo nepozoruje těma oknáma, víš? Jo, to kontroluji. Dobré, to v pohodě, nikdo se nedívá. Jo, vypadá to čistě. Hej, teď tě budu ponaučovat, hej, poslouchej, hej, slyšíš mě, to jsou dost důležité věci, teď tě budu poučovat o tom. Hej, musíme mluvit víc potichu, bo nás může někdo slyšet zvukově. Jak na to přišel, hej? Bo mám zvuk vody. Dobré, hej, ty jsi dobrý synek, jak cip. Dík moc. Hej, tak ti to řeknu, poslouchej, hej, jak vykrádáš banku, jak už jsi uvnitř, musíš si dávat bacha na také ty alarmy, ne? Já to znám, no. Bo já jsem to všecko vypípal, víš, ty alarmy, bo já jsem už tady byl včera a normálně jsem to prostě obcházel a normálně jsem to vypípával. Braško, máš vytipované zlaté cihly, kde jsou bankovky a tady ty věci, máš to vytipované? Hej, všecko, bo já už jsem to tady kontroloval, já jsem si šel tady schovat do já mám vždycky problémy říct Hej, nebo... víš, co ti řeknu já? Co? Ty jsi zgrknul? Ne. Ty jsi zgrknul? Ne. Hej, ty jsi zgrknul? Ne. Ty jsi zgrknul? Jo. Dobré.
Dík. Hej, poslouchej, hej, slyšíš mě? Jo. Yeah. Hej, ještě, že mám ty brýle, bo jinak bys mi to úplně jenom chrstil. Však máš to tu? Jo, dobré. Fuj. Hej, tak jo, tak jdeme krást? Jdeme. Hej, víš jo, budeme lupiči úplně největší. Yeah. A úplně jak budeme mít ty prachy, yeah, tak si vychytáme teritorium. A koupíme si nějaké buchty? Koupíme si buchty a mám rád tvarohové. A víš, co mám rád, je? Mak, ale nesmí mít moc, bo pak jsou siety. Ty jsi siety z maku? Jo, víš proč? Protože mak je halucinoglen. Hanucinoglen? Hanucinoglen. Tak si na to musíš dávat bacha, bo jak si pod vlivem hanucinocenecní, tak to úplně nejvíc je nebezpečné. Hej, poslouchej, hej, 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 slyšíš mě? Teď ti brachovní mám moc. Tak jdeme krást. Dík. Dám si anonyma už. Dej si anonyma už. A tady, hej, to je divné, bo tady nic není. Co? Tady nic není, tady to vždycky bylo, hej, jsem tady včera přišel a všechno tady bylo a teď se dívám a nic tu není. Hej, a víš proč? Proč? Možná, že mají i v bance karanténu. Ne, podle mě nás někdo předběhnul. Hej, k tomu nevadí, víš co? Co? Být druhý taky není špatné. Dobré, jdeme domů. Dík. Lumír, slyšíš mě? Jo, Brečko, já vidím tě, ale mám trošku zavratě. Drž se. Já nemám čeho, bracho. Dobré, drž se. Hej. Dobré, i přesto se držím. Za chvíli jsme to. Jo, dík. Aj. Počkej, čekaj. Spadla mi gumaka. Spadla mi gumaka dolů, hej. Ticho. Gumaka mi spadla, hej. Lumír. Jo. Hej, nežvi ti říkal. Dobré, potichu hlavně. Aj, bod, a. Hej, Lumír. Jo. Poslouchej, slyšíš mě? Jo, Brečko, vnímám tě. Víš, co je dobré? Co? Že jsem posiloval a teď nemám problém tu přelez přes ten parapet. A víš, co je tež ještě dobré, můžu ti tež říct? Že jsem se pozvracel a zafoukalo, tak jsem se jí najedl. Dobré. Jo, dík. Bylo to dobré? Bylo to dobré, taky vajíčka z rana. Bacha. Já už jsem tu skoro, hej. Já tak... už taky skoro. A, hej, Lumír, jo? Hej, tak ti to řeknu otevřeně, jo? Jak lezeš přes parapet, jo? Dej si bacha na vajíca. Jo, hej, však já to... už jsem je snědl, ty vajíce. Dobré, a, dobré. Dobré. Bacha. Da bacha. Nežví. Nežví. Dobré, už jdu. Ticho, nežví. Dobrý jsem, hej. Hej. Víš, co je super? Že jsme lupiči. Víš, jak vypadáme, jak dlouho mokří banditi to z toho ze... filmu Sama doma. Ty jsi fajný type. Já potřebuji asi pomoct, Braško. Co? Že jsi potřebuji pomoct, chytil jsem klepavku. Klepavku? Mám klepavku, hubo. Tak jí řekni, ať jde domů klepavku. Jde to prdele klepavko. Je to byla kapavka, dobré. Dobré, pojď. Já už jdu. Jelej. Dobré, však ne, ty ne, nech toho, hej. Hej, však tě jistím, ne? Však mi vysflíkáš, Bracho. Však tě jistím, ne? Hej, fouká mi na ledviny. Pozor. Dobrý, tak si normální. Pojď. Musíš takým parakotoulem se jakoby převálit. Víš, tak úplně. Jo, ty jsi dobrý parakotou listy, jak úplně největší, hej, Rambo. Jo, díky, ale čo? Tam nebylo sklo? Však bylo sklo. Dobrá ventilačka. Však jasné. Jo, díky. My jsme polopropustní. Co? My jsme polopropustní. Já jsem hlavně hodně polyestern. Dobrá, jo. Jo. Hej, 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 poslouchej. No, já ti, Bračko, vnímám akorát, kterou už si umírám. Korona. Dobré, no. Zadělej tu záclonu, ona se uvidí z těch ostatních paneláků. Tak já ti vím, jak nenapadni. Tady nikdo není, pičo! Hej, ty jsi nenapadný úplně nejvíc. Dík moc. Hej, dobrý jsi. Dobrý. Hej, tak ti to řeknu, já jsem to dobře naplánoval. Jo. Yeah. Teď jsme tady vlezli k Jeňovi do bytu. Jo, yeah, jo. Yeah. Znáš Jeňu? Jo, Jeňa je ten tvůj kamarád, jak jste chodili za vodně plavat? Jo, Jeňa Vavara, hej. Jo, yeah. To je taky chuj, ne? Jo, trošku poťapány. Víš, co jsem mu dával na základce? Co? Tak ta tranku, pičo, tak. Jo, to jsi dobře dělal, yeah, jako jo. Yeah. Já jsem mu vždycky dělal takový Jo, tak jsi mu vymrachnal ty lica. Jo. A pak jsem mu, no to nebudu ani říkat. Já jsem mu tež položil moje šulina na stůl a tak. Kdo má obřízku, ty ti hovado. Ticho, hej, ticho, ticho. Musím ticho. Tady nikdo nelípí, čo? Hej, jsme u Vavaru. Yeah. Doma. Yeah. Bo neumíme vypačit zamek, ani neumíme to vylomit. Jo, nejsme zamečníci. Tak jsme vlezli oknem. Jo, kde není okno. Dobré. Dobré. Teď jsme tady a můžeme v klidu ten byt vykrást. Jdu na to. Bo neumíme otvírat zámky. Však proto jsem to slyšel, nemůžu mi to, Braško, říkat třikrát. To je důležité. Čím víckrát mi to řekneš, tím víc to zapomenu, co jsi mi chtěl říct. Hej, poslouchej. Jo? Slyšíš mě? Můžu já, jo, poslouchám. Dobré. Dík. Takže tady u Jeni v pokoji podle mě nic nebude. Proto jsme tu, aha. Bo jeho fotr mu prodal Xbox, hej. Hej, ale víš co ty knížky, bracho? Ty knížky nech smrdět, ne? K čemu budou knížky? Musíme najít, kde má Vavara schované prachy. Jasné. Hej, buď nenapadnější, jo, dívej.
Počkej, jak jsi to udělal? Tak, aha. No, dobrý jsi, dobrý. Se točí hlava, bacha. Co je ti? Co je, Breško? Je, on má zamknutý pokojíček. Hej, a neodevírají si ty dveře dovnitř? Ne. Ani do jedné strany? Ne. Tak jsme se tu zamkli jako, nebo? No tak neumím vylomit. Hej, víš, co si teď říkám? Ty jsi byl dobrý napadník. Jo, dík. Že jsi měl také napady. Jo, dík. A že úplně v klidu můžeme vzít aj ty knížky. Já jsem měl zase pravdu, že? Hej, víš, co jsem přišel, Braško? Že když vezmeš tak knížku do ruky, tak čím víc písmenek, tím je drahší. Jo, tak dívej. Jo. Tady je třeba tak 16 000 písmen. Jo. Tak to asi beru. Hej, kolik si myslíš, že může stát družina černého péra? No, Bracho, 16 korun, ale když by tam byla družina černého péra, tak aj 23 třeba. Aha, to je družina černého péra. Tak to neber. Hej, ale to napsal Rudolf Hrbek. Hrbek? Hrbek. Hrbek? Co ti je? Tak vůbec nevím nic. No, co je to? Nevím. Hej, Vojtěch Martinek, kamenný řad. To je pičovina. Hej, posluchej, žatva. Tu ber, tu jsem měl na taboře ve 12. žatvu, fakt? Já jsem ji měl ve stanu, žatvu a dal jsem si z boku, ze zádu. Hej, posluchej, no? Já jsem též měl žatvu. Počkej, to byla Žaneta. Jo? Její matka byla žatva. Jo, ta byla dobrá. Dobré. Já jsem měl obě. Se směješ, nebo co? Ne, dobré. Konec světa, Braško, to je hodně tematické, to beru, to teď půjde na dračku. Jo. Hej, nevíš, kde mají antikvariáty tu v tom městě? Ne, ale vím, že tady kousek mají antikoncepce, prodávají levné. Prodávají? Jo. A na co to potřebuješ, antikoncepci? Antikoncepci, protože tě škrabe v krku. Cože? Když tě škrabe v krku, když máš hleny. Co? Hleny. Co? Hleny. Co? Hleny. Když máš hleny? Drž hubu. Dobré. Hej, tak víš co? Jo. Ticho. Slyšel jsi to? Bračku, nějaké kroky? Jo. Ty vole, někdo je doma. Bracho, panika. Panika. Já počkej, drhej, vole. Já se schovám, nebo? Já skočím zpátky. Co, počkej, neskakej, hej, to je 12. Tady to není! Tady, počkej, to je 12. patro. Hej, je to, bracho, mě to nevadí, já mám aerodynamiku. Hej, Lumír! Dobré, Lumír není? Já nebudu skakat, bo já nejsem blbý. No jo, Vavara. Počkej, já se musím... Já ho odeženu. Lapač, ne. Počkej, já se schovám za tu zaclonu. Jsem neviditelný. Ne. Co se to tady děje? Co je? Co tady? No dobrý den, co ty tady? Co jsi? Co ti je? Dobrý den, pane Vavara. Dobrý den. Vy jste doma? Já už jsem doma, no a co jako? Já jsem kamarád od Jení. A vy si hrajete na bandity? My si hrajeme na bandity a na schovávanou. No tak to je strašně nenapadný, musíte pod postel, ne, aby vás nenašel. Aha, vidíte, pane Vavara, to mě nenapadlo. A co tady chcete, co je? Nic. Proč mluvíte, jak já teď najdu? Já nemluvím, proč, pane Vavara. Vy jste zašišlal na mě? Hej, pane Vavara, slyšíte mě? Jo? Já se vás chci zeptat úplně nejvíc. No, poslouchám, no. Jestli už můžu jít domů? Jasné, pojď domů, pojď, chlapče, pojď. Jste tady ztratil, že? Takový malinký, pojď. Já to zvládnu bez, nemusíte mi dávat ruku vůbec. Co, bojíte korony? Ne, nebojím. No tak pojď, já ti ukážu, tady máme předčín, pojď. A kde je Jeňa? Jeňa? No? No my právě hrajeme na tu schovávanou a Jeňa říkal, že musí hledat... Že jde hledat ven. A dole pod balkonem je nějaký mrtvý člověk, co to je? Mrtvý člověk je, když... Co to je? To je, když někdo umře, tak je mrtvý člověk. A děkuju, takže výborně. Toto je naše polopředcíň, jo? Toto je náš takový gaučiček, tak takový radičku. Tak běžte domů, naschledanou. Naschledanou. Jdete se ještě projít na balkon, jo? Nebo? To je balkon, pane Vavara. No však já tady bydlím, já to vím. A kde mám jít domů? Kudy máte východ? No kudy jste asi přišel? Aha. Vy jste přišel pokojíčkem? Ne, trochu asi ne, cestí, roz, ne. Běžte doma východem, no. Jo, jistě. Nebo víte co? Co kdyby se tady přespal? Jeňa nemá kamarády teď moc. Ja, můžete jako doma, můžete si půjčit můj kartáček, moji ženu. Úplně jako doma. Aha, pane Vavara? No, co je? Já si najdu svou cestu. Vy jste moc laskavý. Jo. Ahoj. Naschledanou. No, dvě mrtvoly v jeden den, panečku. To je pohoda, korona. Není! Žádný redaktor tady není, moderátor. Nebudeme plašit, jsem producent, takže vím, že musím někoho rychle sehnat. Třeba i kdyby přišli nějací tři kokoti, tak výborně, chlapci, prosím vás. Dobrý. Prosím vás, dobrý. Problém. Je? Zprávy, televize, kamarád, za chvilku začínáme. Vemte si třeba někdo zpravodajství, někdo počasí, to je jedno. Posaďte se, prosím, pánové, začínáme, honem za pět.
4, sejděte si tady! Tak za kolik? Za 5 nebo za 4? Můžete zprávy. Jak je vaše ručička, mé grumburací? 3, 2, 1. Je? Hej, hej, dobrý večer, vážení diváci, úplně hej, slyšíte mě, poslouchejte. Vítáme vás v další zpravodajské relace. Jako v hlavním vysílacím čase, úplně nejvíc. Vám teď řekneme, co se děje ve světě. Tady budeme vysílat z naší zpravodajské relace. Úplně nejvíc se dozvíte, hej, poslouchej, hej, slyšíš mě? Hej, teď přečtu, co se prostě děje ve světě. Díky. Bo tam je čtecí zařízení. Je, víš, co to je, Braško? Co? Čtečka. Jo, to je čtečka a to tam běží text, opět čtu Itálie. V Itálii je úplně lidu prázdno, tak to si pojďme vysvětlit. Víš, proč je tam, Braško, lidu prázdno? Bo? Bo tam nikdo není teď. Hej, co? Bo tam nikdo není teď. Hej, co? Bo tam nikdo není teď. Hej, nikdo není v Itálii. Víš, proč mám na hlavě ten šatek? Hej, no, hej, posluchuj. A teď se ti na něco zeptám, hej. Josef Kemr v oku. Jasné. Hej, teď tady položím do pléna otázku. Polož mi ho do pléna, Braško. Ne do pléna, do pléna. Braško, víš, co udělej? Co? Polož mi ho do pléna. Dobré, položím ti ho do pléna otázku. Jo. Úplně se zeptám. Hej, posluchej, hej. Nebudeš vědět, co se děje, jak odpovědět, jak se úplně vyrovnat. Ty vole, s tím, ty vole, s tím pocitem otázky Braško, k sobě. Braško, můžu já ti to na chvilku vstoupit, zakročit a přerušit tě monologu? Já si myslím, že teď nejsme od toho, aby jsme sdělovali tvoje pocity, ale Braško, jsme tady proto, abychom říkali, co se děje ve světě. Jo, však zpravodajská reláce, televizní noviny. Hej, víš, ale stejně se tě zeptám, hej, se tě zeptám. Proč máš na sobě, hej, ten divný šátek, tak se tě ptám otevřeně. Jo, mám ti to říct, jak si to myslím, jak hej, ne, řekni mi to ty. Jo, víš, co ti řeknu, víš, proč mám? Protože se chráním před Ray Corantingem. To jsi nečekal, ne? Hej, vůbec nečekal, že odpovíš takhle, bo to má hodně skryté významy. Víš proč? Víš, co jsem slyšel? Že Ray Corantingo roznašel ten, ne? Koordinok virus. Komavirus. Credence virus. Karmavirus. Hej. Tak drž hubu, ne? Dobré. Dobré, díky. Hej, co ti teď řeknu? Jo, řekni mi to. Hej, sleduj úplně, udělám pantomimu. Braško, dobrá abeceda. Jo, udělám i u toho pantomimu. Okay. Hej, obraťme list. Braško, musíš ještě naslinit. Jo. Fuj. Sorry. Mám tvoje DNA, piče, na ruce. Jo, úplně nejvíc, hej. Dívej, dobré. Dívej, palmička, piče. Pozor. Dobré, však bych to vykryl. Jo, uka? No, zase jsi byl druhý. Já vím, však bych to vykryl. No, teď to vykryl, pičo, úplně na vteřinu přesně. Dobré, jak Jean-Claude Van Damme, když kopal do té palmy v kickboxerovi a zlomil si nohu, bracho. Já tě rozeberu jak Lego, hey, tak ti to říkám. Můžu se tě zeptat? Ty jsi hodně jakoby přes ty filmy. Myslíš si, že Jean-Claude Van Damme v tom filmu kickboxer dupal tu Vietnamku, nebo to byl jenom platonický? Hej, Jean-Claude Van Damme je charakterový herec. Jo. A já jsem se spíš zaměřoval na jeho vnitřní monology. Jo, já na něho vnitřní pnutí, Braška. Doprava. Doleva spíš. Ne, to říkám, že teď bude zpravodajství z dopravy. Jo, tak mluv, ne? Doprava. Je. Všecko ucpáne? Bracho, to byla balalajka? Ne, to byla znělka. Jo. Hej, zase. Co? Hej, poslouchej, slyšíš mě? Je. Všecko ucpáne? Je. Kamiony zacpali hranice úplně nejvíc? Je. Bo kamionáci prostě nejedou skrz ty? Je, skrz zavory. Skrz čáru. Skrz čáru. Jak si nedáš čáru, nejedeš. Přesně. Chceš jet? Dej si čáru. Pít. Čo? Jsem to neřekl, bo jsme ve živém vstupu, bracho, to je cenzura, ne? S takovou hvězdičkou. Přesně tak, některá slova vůbec nemůžeš říkat třeba píča. Jo, nebo cecky. Jo. Nebo... A víš, co ještě nemůžeš říkat? Pupek. Jo, a podkolení jamka. Jo, a nebo podpažní jamka. Jo, a víš, co umím? Víš, co umím, já? Co? A teď se mi nechce. Dobré, ale to se... Sorry, Braško, jsem ti takzvaně odboural. Ne, neodbourám. Dobré, počasí? Časy. Počasí vám přednese? Nechaj to! Nech mi do ucha, bo mi jedno... Purštím violončelem, Braško! Hej, bubínek mi udělá, víš, jak mi to dělá... To není bubínek, to je harfa. Ne, můj bubínek. Nech mě kladívko, bubínek. To nebyl bubínek, ale dubínek, to byla pohádka, Braško. O pro děti, pane, když nevíš, co by, máš v botě kamínek, zavolej, bracho, pomůže ti dubínek. Přesně.
A však já jsem vždycky u toho plakal. Hej, Bračko, já teď po ty skluzavce? Já to znám, já jsem teď vždycky po skluzavce. Vzpomínej to. Nech mě. Takhle jsem naposledy plakal, když Dom Lundgren umřel ve filmu Univerzální voják. Je. Myslíš, že Dolph Lundgren má nějaké předky Bračko v Africe? Hej, Dolph Lundgren? Rozhodně. Já držu bohu, že takhle ti lidi chtějí vidět, co se děje ve světě, Bračko, ty mluvíš furt o svých pocitech. Jo, já vím, dobré, počasí. Ne, breč furt. Počasí, počkej, ne, kam jdeš? Hej. Jak si, Bracho, teď kameraman předstihl pointu? Jak bude, vám řekne můj... Já bych poprosil pana kameramana, pane aby karamana... se úplně přestal třepat, bo ho rozeberu jak Lego. Pane karamana mene. To je pěst plná napětí. Bračko. Vydržte, to nebolí, říkej si nebolí. Nebolí. Říkej nebolí? Ne. Nebolí, říkej. Bolí. Říkej ne, nebolí, musíš říct ne, nebolí. Ale to bolí. Bračku, já s tebou už nechci mluvit, bo mluvíš jak lobotom, piče. Dobře, takže počasí vám přednese, jinými slovy řečeno, abych byl taky obojetný, abych byl taky sečtělý. Jak bude, poví Mojmír. Jo, Mojmír, pojď mi. Takže slyšeli jste. Já myslím, že to bylo dost konkrétní. Přesně. Takže bude zataženo opřeš trakaře. Jo, a bude chcát. Jo, bude pršit jak chcip. Takže plaštěnky. Jo. Takže to byla... Vy jste mi zničili televizi. Jo, tak si nejdou oprávky. Bračko, jaký máš astmatický záchvat? Jo? Já jsem žebrák. Jo? Mě odešli sponzoři. Tak prodej kravatu. Jo. Je? Nebo ti dám já do kravaty, už si neprodáš, Bracho, nikdy. Dobře, jdeme za mým mírem. Jo. Hej, víš, co ti řeknu? Co? Že ten strop už mi slezl. Dobře, nevadí. Díky. Když půjdeš po cestě, kde růže vadno, kde rostou stromy, kde rostou stromy, hej, bez listí, tak přijdeš na místo. Dobré, hej. Hej, tak já budu dělat, že nejsem doma, bo úplně vážím. Hej, jak borec, vole, nebo borky nějak úplně zvoní na zvonek. Hej, úplně, a já úplně, já budu dělat, že nejsem doma. Hej, nejsem doma! Milí! Milane? Tady nikdo není, hej! Milan tam není? Není tu Milan, kdo to je? Ty kde jsi zpět ty dveře, hej? Lumír? Ty Lumír! Lumír? Ne, tam Milan? Ne, Milan, Lumír tady není! Já jsem tady za dveřma, Bračko! Kdo? Já, Lumír, já! Ty? Je mi zima, jak chci, Bračko, tu, tož na ventilačka už mě otevří! Hej! Jo. Hej, jo. Posluchej! Jo, hej, slyšíš mě? Mám tě, Bračko. Hej, já ti jdu otevřít, ale já nejdřív, víš co? Co? Já úplně zkontroluju. Jo. Jestli jsi to ty? Jo, díky moc. No, Bračko, ale já vím, že jsem to já. Však vím, ne? Jo. Ty jsi venku dole? Já jsem se venku, Bračko, tady jsem venku. Já jsem šel na balkon, bo já jsem debil. Jsi debil, máš na balkon, ty zvolí, Bračko, to co ti je? Hej, Lumír, yeah. Se dívám skrz kukátko, yeah. A víš, co ti řeknu? Yeah. Hej, ty máš držku jak písk. Bračko, ty mě nemůžeš vidět, protože já se dívám skrz klíčovou dírku. Fakt? Yeah. A ty jsem zazvonil. Dobré. Yeah. Hej, posluchej. Heslo. Slyšíš mě? Heslo. No řekni heslo, já tě pustím dál. Heslo, horné pleslo. Ještě jednou, Bracho, ty to nevyšlo? Ty se zjebl do těch dveří? Ne, já jsem si spletl dveře, já jsem byl u sousedky celou dobu. Dobré. Dobré, už jsem to já, jsem se teď jebl, tak jsem to já. Čusa, miminko. Čusa. Bračko, dobře jsi mě nechal vyhnit před dveřma a už jsem měl pocit, že budu muset dobývat. Hej, posluchej, hej. Je? Hej. Je? Hej. Je? Hej. Je? Hej. Je? Slyšíš mě, hej? Je? Hej, já teď vářím, docela jsi mě teď vyrušil. Je? Bo si kuchtím oběd. Je, Bračko? Bo všechny restaurace, hej, piče jsou zavřené. Je? I ta moje oblíbená, kam jsem chodil, do vyhlídala na hamburgera. Úplně ho zavřeli, bobo, hej. Jsem chtěl, ne, hamburgera. Bračko,
můžu se ti na něco zeptat? Jo? Ty vážíš kyselé okurky? Co? Ty vážíš kyselé okurky? Braško, co bude... Braško, co budeš dělat s tou okurkou, hej? Ukáž to, házíš? Však osmánu. Ještě jedno, bracho, dívej. Nevadí. Tak dneska si nedáš kyselou okurku, dej si ten nalev. Hej, můžu se ti na něco zeptat, já? A nešahej mi na břicho, bo tě přetáhnu toho pánu. Zkus, jak to vykryju, zkus. Tak ještě jedno, já se to nestihl. Ještě teď. Jo. No pojď. Víš, jak jsem ti to učil? Jo, já už vím jak. Spad na ruky. Ne, tak brachu, tak znovu. Jsi špatný žák, hej. Tak pojď vej. Brásko, rozmasíruju ti třeba. Jo, dobré. Dobre. Už to lepší? Jo, au, pičo, máš... Dali pozor, víš, že jsi bulku tady, že ti nešel doktor bulku. Ty máš úplně špičaté prsty. Jo? Však dívej, já, víš, jak já prodážím zdi? Jak? Já tak... Já se ti to vykryl úplně nejvíc. Díky moc. Víš, proč jsem přišel, můžu říct? Bo máš hlad? Tež, ale já si tu kyselou okurku nedám, bo já nemám rád kysele. Braško, mám taky pocit, také pnutí, mám taky pocit, prostě můžu ti ho sdělit? Co? Víš, že se známe od školky, že jsi byl prostě u zrodu mojich prvních lásek, jak jsem chodil s Monikou ve školce, víš, jak měla těch 16 dioptrií, pamatuješ? Jo. Bracho, ty nosíš tež brýle, Monika? Ne, já nenosím brýle, já mám ostříží zrak, jako sokol. Jako Ondra Sokol? Ne, jak sokol z těho bávy. Z těho bávy? Tak co tu děláš, proč si nepřestěhuješ? Ne, to se tak jmenuje ten druh prostě, skokol z těho bávy. Ty skokol z těho bávy? Bracho, ty jsi mě poprskal kafem, hej? Ne, sorry. Mám mikroby v oku. Jo. Můžu se tě zeptat, co vyboucháš? Můžu se tě zeptat, proč nosíš brýle? Já nenosím brýle. Máš nějaké, máš nedomykavost hlasivek, že nosíš brýle? Já nenosím brýle, ti to vysvětluju celou dobu, hej. A co to máš na frňáku, Braško? Nemám. Pič brýle! Dobře, proč jsi přišel? Můžu ti říct, mám taký problém? Jaký, hej, budeš brečet? Ještě to nevím. Tak je to vážné? Je to taky vážné. Potřebuješ kamaráda, co by ti pomohl s problémem? Jo, potřebuji kamaráda, co by mi pomohl s problémem, jak se říká. Bracho, můžu jenom jednu věc? Promiň, Bračko, je to silné. Já ti chápu. A ještě zádi nic neřek, aby už to dojím a jak... Můžu ti něco... SMS-ka mi přišla. Bračko, mám jen taky... Zase, bracho, mě furt nespamiluje, piče. Ne, já jsem pustil mágič. Tak vypni ze zasovky, prosím. Je. Dík. Braško, já mám taky věc, takovou věc. No. Víš, jak se známe dlouho, ne? Jak dlouho se třeba známe? Už i 14 dní? Nebo... Jo, možná i 3 týdny už. 3 týdny už třeba. Mám taky problém, bracho, že se teď hodně se mi zdali o tobě sny. Hmm? Jak jsi jel na kole v lese. Jasné. Měl jsi taky šaty, gotické. Jo. A já jsem běžel, měl jsem luli na venku a tak jsem za tebou dělal. Tak jsi dělal. Jo. Já to moc nebudu rozebírat, bo já neumím moc ty psychotropní rozebíračky snu. Ty děláš psychotropní rozebíračky snu? Jo, já jsem se tím kdysi uvažoval, že se ti budu živit. Že ty budeš psychotronik? Ne, že přijdou lidi a budou se mě ptát na různé jako vyklady snu. A jako to jsem si říkal, že psychotropně vykladaš sny. Hej. Jo, víš, co jsem dělal já jednu dobu závodně? Ať si to nechceš vědět, že? Dobře, já jsem četl z kávové sedliny. Lidem. Já jsem si udělal roku, kávu roku, znáš roku, kávu? Jo. Já piju hodně mokka. Já mokačina. Můžu ti říct něco jenom, Braško, já mám také pnutí. To je těžké strašně. Braško, mám také pnutí. Mám pocit, že už mě s Mojmírem vůbec neposloucháte, že mě neberete jako prvocenného partnera, že mě neberete do našeho trojúhelníku lásky, že mě nevnímáte tak, že jsem taky jeden z vašich gangstrů. Jako počkej, máš pocit, že jsme tě úplně jako vyčlenili z kolektivu, jako s Mojmírem? Tak víš, když jsem to poprvé pocítil, že je špatně, když jsme třeba šli dělat graffiti, protože jsme stříkali graffiti, a Mojmír prostě mi dal lahvičku, kde nebyl vůbec ten spray a já jsem měl úplně prázdný grafit. Jasne. A já jsem stříkal na to a mě to tam furt nedělo žádné obrázky, ne? A já říkám, hej, šok, dívej, jak mám pěkný grafit a tam nic nebylo. Však já jsem byl včera u Mojmíra doma a bo mě tam pozval a vlastně tebe nepozval, no. Tak... Víš, co mám problém já s Mojmírem? Že strašně moc mluví furt, že na mě furt mluví a že furt po mně křičí. A vadí mi, Braško, že má takovou slovní zásobu. Mám pocit, že už teď se mnou vůbec nechce mluvit a že mě přestal vnímat a že už prostě si vůči mě zavřel to egomanistické. A co ty si tak myslíš, že Mojmírovi? Mojmír je píča, podle mě. To si myslíš, že? Podle mě Mojmír čistý kokot. A co si myslíš, že by ti řekl, kdyby tě slyšel? Hej? Nic, má strach. Já si myslím, že Mojmír, bracho, je prostě charakterní člověk. Jo, vždycky byl. Že Mojmír prostě umí sladit barvy, že Mojmír má ezoterické cítění s přesahem až do vulkanu. Úplně. A že... Že já si půjdu domů a tak ti napíšu MMRsku, jo? Jo, jo, jo. Napíšu ti MMRsku a pošlu ti Snickersku. Dobré, Mojmír, já jdu odprovodit, chvilku tu počkej.
jestli chceš otevřít ty dveře, tak ti to řeknu otevřeně. Co? Vezmi za klik. Bracho, mě neuč lítat, já vezmu za své. Dobré. Čusám. Česte. Dobré, moje mír. Pojdem dodělat ty okurky. A ne breč, vole, a ne argumentuj. Mojmír? Hej, Mojmír, poslouchej mě, hej. Hej, slyšíš mě? Hej, tu mám takovou baterku, co si myslíš, že o tom, bo ona se podle mě vybílá? Ale já mám také podezření, že jak to správně tady vytáhneš z toho, že s tím pak tak zatřepeš, až to vytáhneš, až to začne úplně fungovat, úplně nejvíc, co myslíš, Mojmír? Hej, přesně to si též myslím, hej, ty jsi chytrý typek jak cip. Já ti povím také tajemství. Podle mě za chvilku přijde Lumír a zase bude prudit, hej. Vysypá do okýnka, do toho kukátka, kdo to je? Je! Lumír? Je, jsi doma, hej. Hej, Lumír. Je? Hej, já nejsem doma. A kam mám jít? Hej, pojď ke mně domů. Dobré, ještě, kde se tady, Breško? Lumír? Je. Hej? Je. Hej? Je. Hej? Je. Hej, poslouchej. Je. Hej, to jsi ty? Jo, já ti vnímám, Breško, jsi tady za dveřmi máma. Kde? Za dveřmi máma. Kde? Dveřmi máma. Tvoje máma? Tvoje máma, já jsem za dveřmi máma. Breško, jak jsem zarimoval? Hej, ty jsi zarimoval? Jo, já mám rýbu. Dobrý jsi. Dík. Tak otevřeš mi, nebo tady zběhnu zimou. Hej, poslouchej, slyšíš mě? Jo, Breško, jo. Hej. Jo, vnímám. Já ti otevřu, abys tam nezdech zimou, jo? Jo, děkuju moc, to už jsem taky někde dneska slyšel. Dobré, hej, Mojmír, půjdu dovnitř. Čau, Mojmír, díky moc za přivítání, Braško, nezdej se. Ahoj, Milanku. Čus, Mojmíno. Čusám. Čau, ahoj. Co děláš, vyrábíš nějaké poddomáčku, vyrábíš zbraně? Hej, ne, tak si trošku potřebuju jako zase vydobit nové teritorium. Jo, vyrábíš nějakou vodíkovou bombu, nějaký trinitrotoluren? Trinitrotoluren se říká? Jo, trinitrotoluren, to je plastická trhvina. No, to něco jako Temtex. Nebo jako Tempech. Ne, Temtex. Temtex? Temtex. Temtex? Hej, a já mám aj C6, umím vyrobit, úplně se. Já mám tež C, já jsem zbíral C, mám taky dratek z C udělaný doma. Dobre, hej, bo já bych... Drž hubu, drž hubu, drž hubu. Jo, přesně, můj mír. Hej, tak ti to řeknu. Můj strejda, hej, on byl ve Vietnamu, jako v té válce. Radovan? Radovan, jo, Radovan. Strejda Radovan z Vietnamu, co tam zabil Afgance? Jo, tak ten přesně byl... On jezdil na koni? On jezdil, jo, jako John Rambo úplně. Braško, ti to nebo neexploduje v ruce, bo ti to utrhne pařatu. Nebo... Můžu ti něco říct, bracho? Jsi nejinteligentnější člověk, kterého jsem kdy v životě poznal. Co jsi říkal? April, piču. Dobré, se to nepotkalo s účinkem. Počkej, jak jako, co to April? To je April? Hej! To April, to je také slovo? Hej, posluchej. Yeah. Teď ne, řekneš. Já jsem se nelekl, jsem ztratil balancování. Však jasně, však hej, mě se nemusíš bát. Já tě zabiju, až budu chtít. Jo, ty jsi nemilosrdný? Já jsem nemilosrdná spravedlnost. Víš, koho mi připomínáš hodně teď? Stevena Segala. Stevena Segala ne, ale připomínáš mi Gina z lahve. To jsi nečekal. Žina z láhve? April. Hej, dobré, tak já si, hej, tak ti to řeknu otevřeně. Yeah. Hej, tak já se nechávám poddat. Čusa, Láďa. Hej, už rali Láďa. Láďa přišel. Má klíče tvého bytu? Já jsem zavřel. Já prostě... Já nevím, kde mi hlava stojí. Že nevíš, že si ti stojí? Ne, že mu hlava nestojí. Aha. A proto jsem si připravil... Toto žonglérské číslo. Je. Či udějte ještě jednou a zlovím ti pařátu s mrdem. Nego, bo Láďa, víš, jak on má problémy s alkoholismem. Víš, alkoholiku. Tak my ti moc děkujeme, Láďa. Láďa, až budeš ti zase zažonglovat, tak... Není zač, jo, díky. Druhý pokus. Kurva. Braško... Hodně dobré, dobré, Láďa. Láďa, ty jsi porušil tu vodíkovou dimenzi, že už najednou, že? To jsi tak říká. Hej, ty umíš úplně žonglovat, tak jak já umím kung fu. Jo, April. Já umím žonglovat, když se najebu. Že? Sranda, víš? Jo. Dobré. Braško, vy jste April?
Nevím, a podle mě jsem to trošku pochopil. Bo jsi si udělal takovou prdel z něho, bo hej, chápeš, já jsem mu řek. Co jsi mu řek? Nevíš, co jsem mu řek? Řekni, já jsem mu řek, úplně jsem mu řek, hej. Ty umíš žonglovat jak já kung fu, a pak jsem řekl april. A teď mi řekni, jestli jsem dobře pochopil, co je april. Mluvil jsi tak rychle, brachu, že jsem chytil asi tři písmenka? Dobře, tak to řeknu. Já jsem mu řekl, ne? Že on umí dobře žonglovat, tak jako já umím dobře kung fu. A pak jsem mu řekl april, jakože jsem tím myslel, jakože to tak jako není. A teď mi řekni úplně nic, jestli jsem dobře pochopil, co je april. Já jsem jenom teď chytil, že to tak není. Ty máš křeče? Jo, mám křečka doma. Džungalaka? Džungarský křeček, znáš ho? To džungarský křeček a on když se... Ještě. On, když se mi zamotá v kruhu, tak je to džungarak v kruhu. Jo? Hej, mami. Jak se máš? Dobře. No a poslouchej. Teďko... Víš, jak to prostě vytáhneš, ne? To byl podle mě april. Já si teď myslím, že apriloval. Jo. Bo jsem měl taky pocit, kdyby odpověděl. To byl fakt jenom pocit. Víš, že dělal kdysi Mojmír závodně slam poetry? Jo, to si pamatuju. Hej, pamatuješ, jak dělal slam poetry? Ukaž něco. Dívej, 3-2 na teď, máš minutu. Jo? Jo, dobrý byl, dobrý byl. Vždycky rozesmál všechny. Jo. Ne, a dívej, já... fory umí dobře, řekni ten for o té kozaté blondince. No, pojď. Dívej, jo, a ona přišla, no, můžu ti pomoct? Jo. A ona A ty tam... čerstvá! Ne, dobré, Mojmír. On mě vždycky zlikviduje. Hej, Mojmír. A ještě řekni o tom rektálním teploměru ten for. Jo, Mojmír přines pícu. Je. Mojmír je nerozhodný, on zastepoval. Ne, Mojmír, si myslíš, že tu pizzu máme v kuchyni? A tam jsou ty okurky z minula. Dívej, jak ho úplně to nesu tam. April! Ty máš divný frňák, kapouky, víš, co mi udělali kdysi? Vytrhli mi krční mandle. Co? Krční mandle. Krční mandle? Mandle krční. Proč? Protože jsem je tam už nepotřeboval. Jo? No, oni mi řekli, máte je v nose, proč máte je v krku? Jo? Jo, a říkám, že nechci dvoje mandle. Hej, mě tež trhali, ale mě to nebolé, lebo mě... Hej, Mojmír je tady. Mojmír prošel zdi? Jo. Mojmír, zarecituj. Dobre. Počkej, nech ho to doříct. Jo, nech ho to doříct, to není konec. Dívej, typ si pojďte. Jo, mě se líbilo, víš co, ten závěr o tom vodníkovi, jak říkal. Zopakuješ to? Tak to byl rakosník. Jasné. Dobré, Braško, já si půjdu... Co furtně zvedáš, že? Pozor, protože... Já se postavím, já se postavím, tak všecko stíchne. Pardon, to ujelo. Ty jsi zgrk? Ne, to tak nezná... Hej, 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 tak jsi zgrk? Píko, píče. Dobré. Dobré, tak já, Braško, jsem si zase zasekl. Jdeme do teritoria. Já musím ještě koupit mamě pomeranče, počkáš tu chvilku? Dobré. Mám síťovku, já jsem si nechal před dvěma, víš, síťovku. Jo. Já tady mám i to kolo ukrajinu skladací, tak... A kupaj banány? Kuba Libre? Kupaj banány? Kupaj banány? Kupaj banány, mamě. Ty kupaj banány mamě? No, počkej, co po mně chceš? To je jedna věta. Počkej, ona mi řekla... Co střece? Kupaj banány mamě. Tvoje mama chce pomeranče, tak ti říkám kupi aj banány. Kupi banány? Kupi aj... Maj mama? Moj, kurva, co ti je? Hej, tak je to jeblaň. Řekni mi to ty, Mojmír, já mu rozumím hovno. Ti říkala, jdeš koupit banány. No, to, no, říkám to rovno. Ti to říkám. To byl april, on nemluví. Hej, Breško. Brachu, Mojmír smrdí jak kiška. Fuj. Nebudu. Bicholi, mě nějak přitahuje. Jo? Ne. Dobré, tak já jdu my banány. Kup aj banány mámě. Ty už přestaň, si mi dělal prdel furt, brachu. Já jsem, ona chce pomeranče a ty teď mi tady spíš kup aj banány mámě? Přestaň už. Však já ti dobře radím. Víš, co jí koupím? Co? Pomelo. Hej, poslouchej. Slyšíš mě? Ne. Co? Jo. Co to je pomelo? Pomelo ten se nás způsobuje pomelo. Jakože to pomelo? Musíš hovězí maso, pomeleš jo? Ho? Jo. Dáš do také kuličky, máš pomelo. Jo? Pomlel ho. Ne, ono pomlel? Je to pomlel ho? A on řekne, tady máte... Ne, kubrači, aj ty banány. Bo pomelo by jí mohlo zmast, jak to zmatlo teď mě. Kubaj banány?
Já jdu do prdele. Běž už! Víš, co jí koupím? Co já jí koupím? Mají banany, jí pomelo, jí pomeranče, bo už teď piču nemám tolik peněz, já už nevím. Úplně bude zdravá, mamina. Víš, co jí koupím mají? Co? Mango. Mango? Mango. Mango? Mango. Co je mango? Mango něco jako kubají banány, ale je to menší. Jo. I to jak pomelho. Lepší byly ty aj banány. Víš, si koupím hroznové víno. Víno, hroznové. A víš, jak je červené? Jo? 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 A Jakubi, aj ananas. Aj ananas? Jo. Aj. Aj banány, aj ananas. Já jí koupím aj banány, aj ananas, aj hroznové víno, aj pomeranče, aj mango, aj pomelo. Piče, nemám už ani korunu na účtě. Dobré, hlavně, že bude zdravá. Jo, díky moc. A si to zmíchal, udělal si koktejl ovocný. Víš, jak se dělají ty koktejly ovocné? Víš, jak se to jmenuje? Ovocný smutis, pičo. Ať si udělá smutis. Smutis? Jo. Přestaň furt s těma zahraničníma slovama, bracho, jo? Dobré, víš, jak jsi mě zhasnul. Běž už. Já jdu prokoupit aj banany, aj pomalu, aj rajčata. Dobře jsi to řekl. Rajčata tam nebyly, ne? Ve středu. Dobrá, díky, tak příští čtvrtek jsem tady na koni. Jo, odpoledne. Vybarví to červenou fixou. Jo, dopoledne jsem tady. Ve středu. Díky, příští úterý. Dobré, a jdu dělat ty okurky. Uvidíme se zítra, mojimi. Je. Dobré počteníčko, hej. Kde tam? To jsou, hej, poslouchej, slyšíš mě? Je, Brečko, jsem tady. Ne, řekl jsem dále, vrát se zpátky, ochu. Hej. To je můj byt, vrát se zpátky a respektuj moje pravidla mého zemi. Dělej, hej. Co jsi říkal? Dělej, hej. Hej, poslouchej. Je? Dobré, jdu znova. Je znova, zavří a teď sleduj, jo, Brečko. Čuky, já nemám zvonek. Co? Já nemám zvonek, vy když jsi zvonění, přišla ti už druhá SMS-ka. Běž zpátky a vždycky vstoupíš do mého pokoje, když si letový režim. A já si myslím, že jsem právě zvonil. Vrať se, já nechci vidět, kdo si ještě, dělej. Kdo sněží? Já sněžím každé úterý, bracho, sněžím v klubu PAP. PAP? Jo, tam sněžíme s Braškou. Tak zavří a ťuky. Hej! Čus, tak já nevím, hey, tak bracho, co tu děláš, že? Až já řeknu dále, tak řekneš, já jsem tady a já řeknu, pojď mi dovnitř, dělej vrace. Počkej, tak znova, pomalu polopaticky mě to vysvětlí, jak někomu, kdo rozumí prostě věcem, jak fungují na světě. Je? Řekni mi normálně, co mám dělat, co chceš, abych udělal, aby jsme spolu mohli začít komunikovat jako lidi, jako člověk mezi zvířetem a psem. Je? Mezi zvířetem a psem, proč? Jaký problém? Nemám, ale zvíře i pes, to je podle mě jedna věc. To je jisté. Takhle ty nebudeš dělat prstičkem, vrať se zpátky, piču, já to respektuji. Dobré, ty mi řekni, co, hej, poslouchej. Je? Teď mi normálně se postavíš, vysvětlíš mi, co chceš, abych udělal. Jo, tak já ti to ukážu, jak to má vypadat, protože ty jsi úplně lobotom, piče, tak dobré. Normálně, já jdu za dveře. No? A já udělám tak. A ty řekneš, kdo tam? Kdo tam? A já řeknu, já piču, a ty dále. Já piču, a ty dále. Nedebile. Nedebile. Ne, neopakuj všechno. Neopakuj všechno. Debile, hej. Debile, hej. Jestli jsi zabouchl dveře, Milan, hej. Hej, jsi tam? Jo, tady jsem já. Hej. A ty jsi tam? Já jsem tady. Děkuju, a co mám dělat, hej? A co mám dělat já? Otevři, ne? Kam? Mně? Proč? Dovnitř. Kdo jsi? Debile, hej. Řekni ahoj. Hej, máš jediné štěstí, že jsi nechal udělat třetí příčku, že můžu projít, bo jsem tě zabil. Takže co? Tak vrát se za ty dveře a uděláme to znovu, jo? Dobré, hej, tak to je nekonečný seriál s tím. Nekonečný příběh. Dobré, kýmka, vcházím. Debile, furt! Tak já nevím, co chceš dělat, hej! Hej! Dobře, si teď úplně hodně. Hej, bracho, já mám třísky teď. Jo, však bolí to? Nebolí krev. Dobré. Já jdu znovu, jo? Jo. Sleduj, jak tak to udělám. Tak teď mi vysvětlit, co chceš, aby to dělal. Jseš tam? Já jsem tady celou dobu. Víš, ty jsi to zvojený už. Hoď se dneska. Dobré. Budeš dneska prcat? Nevím. Nebudu, já jsem tu sám. Ne, ty, já. Nevím. Hej, ale. Nevím. Jo. Dobré. Můžu? Normálně funguj. Sleduj, já uč se, jo? Jo. Tak dívej. No? Ne, no, kdo tam? Kdo tam? Já? Já?
Debile! Tak co? Víš co, jebím na tu čusá, Milanko. Čusá! Hej! Že ti to trvalo. Jo, kde jsi byl, hej, teď? Já jsem tady, opět si říkám, že jsi rád, že ne, že já jsem rád, že jsi mě úplně pozval do svého nového beatu, protože opět jsem taky překvapený, že vnímáš naše kamarádství do také míry, že když máš nový, ne míry, že máš nový beat, co je, že jsi mě tady pozval. Dáš si frapučinko? Já jsem frapučinko, docela je mi líto, že to není Mojmír s náma. Mojmír tady není, já tady nezvu do bytu, protože jsem teď začal dělat industriální umění. Hej, ty jsi začal dělat, co jsi začal dělat? Jsi mě poprskal. Sorry, kamo. Koronka. Braško, já mám industriálku tady. Ukážu ti, já jsem si nakreslil takový obrázek, jmenuje se to Přeliv zimní slunce, chceš to vidět? Jo, chci. Já jsem tež dělal umění chvilku. Dívej. Komatsu. Co? Komatsu. Mamku už nemám v komatu, ona se prodala tady. Ne, to je bojové umění. To je Přeliv zimní slunce. Třeba jebnu a ty tě vypnu. Hej, však ne, já se to chtěl jako zrobit. Hej, pro... Help, help, tak nevím, co teď mám dělat. Hej, já jsem to zahrál. Jo, ty to zahrál, však já vím. Jsem to zahrál, víš, u koho jsem byl, já jsem natačil v tom modrý klon. Klon? Já se neznám, já znám jenom lineu. Modrý klon a já jsem tam v modrém klonu dělal parkotou listu, já jsem byl ten Kaskladner. Co jsi byl? Klamaskier. Dobrý jsi. Přeliv zimní slunce. Já jsem katarista zase, hodně dobrý. Jsi hrál na kytaru? Ne, že jsem dělal katare, tak jsem dobrý katarista. Jsi dělal katare? Jo. Yeah. To jsou ty japonské tance, katare? Dobré, ukaž mi ten vysvětlý obraz. Přeliv zimní slunce? Jsem se s tebe úplně zamotal teď. Toto měl být původně kosoštverec, ale pak jsem zjistil, že mám víc hran. Jo? Yeah? Tak jsem z toho udělal double kosoštverec. To je hodně dobré, double kosoštverec. A co to vyjadřuje? Víš, co to znamená? Víš, co to znamená? Hej, to znamená, počkej mi chvilku, a co vysoustředím? Hadej, hadej. Hej, podle mě, já to rozeberu. Rozeber mi to trochu psychologicky, jo? Psychoplatický? To je podle mě tvé území? Ne, to měly být olympijské hry, ale pak jsem si tam víc kruhu, tak jsem se to vyjebal, už mi došla žlutá, už mi došla. Hej, tak ti to řeknu otevřeně, hej, jebat olympiádu. Díky moc. Jsem dlouho sám tady. Jasně. Tak to, no a dál? Počkej. Hmm. 16. patro, to bude letět tak 8,5 vteřiny. Jo? To už 16. patro? Víš, co jsem tady dělal na gauči? Nevím. Jsi jmenuji tak masturbatorovar? Jo? Masturbatorovar? Já tě rozumím. Já jsem si srazil ten gauč s tím stolem. No? K sobě a nechal jsi takovou mezírku třeba 3 cm v průměru a tak jsem... Jo? Tak to máš teďkom potom po rošám, baba se ti úplně rozmrdal stůl. Šiká jsem mu naložil. Komu jsi naložil? Víš, jak mi říká ten stůl? Hej, taťko. Dobré. Hej, ty jsi říkal 16. pátro? Je. Ne, bo ti tam Mojmír levituje, ale to nemůžeš. Kde, ruka? Hej, ruka? Mojmír, co tu chceš? Podle mě je mu líto, že jsi ho nepozval domů. Neargumentuj, kurve, bo tě tasím dolů, zletíš hned! Úplně jsem se zadýchal teď. Hej, a víš, co je dobré, že já jsem mám dobrý. Okno bez skla. Co? Že mám okno bez skla, dívej. To není možné. Je to možné, tak jestli může Mojmír levitovat dvě hodiny. Počkej. Co kecáš, hej? Braško, tak máš asi jiné stavy, dívej. Hej, tak ne, počkej, pomálu na mě. No tak... Hej, ty jsi se učil toho od Charlieho Chaplina? Co? Charlie Chaplin, znáš ho? Víš, to byl Charlie Chaplin? On mě učil hodně kuk. Jo? Co je, máš meniskus? Ne, bo jsem si tady hnul, víš, jak mám ty tříselné úpony, co mi jdou tady glokty. Jo? Tak jsi si je natáhnul. Víš, jsi ti chtěl zeptat, ty jsi do mé z matky vylezl přirozeným procesem, nebo jsi měl císařský ten řez, ten zakusek? Hej, ne, jsem si maminy neptal v tu dobu. Vy jste nekomunikovali, vy jste byli na straně už na rodinu? Jo! A Mojmír myslíš, že vylezl jak? Nevím, já jsem se neptal. Podle mě Mojmír vylezl z taty. Dobré! Jo? Já ho jebu. Dobré. Tak nic! Tak nic, díky moc za to, že jsi jakoby zhodnotil moje umění a kdybyste zase někdy přijít, tak já řeknu, kdo tam, ty řekneš, že já řeknu dále a ty otevřeš, jo? Dobré. Dobré, měj se pěkně. Tak teď nevím, jestli mám úplně odejít, nebo to máš zůstat? Vypni si to zvonění už. Dobré. Odejdi už. Kam? Domů. Víš, jak mi tehdy říká, ať koupím banány mamě? Ty se mi hrozně líbíš. Jak moc? Uka, toto je hodně a toto je málo. A ty se, to by se zduřili bradavky ze mě? Ne, jeblo by v lokti. Tak je ticho najednou, že? Jo. Dobré, tak já jdu. Tak čau, Milanku. Ahoj. Čau. Ten Milan je neuvěřitelný člověk. Dobré. Mojmí?
Prosím tě, jenom až půjdeš zase dolů, těch 16 pater slevituje zase dolů, kup mi aj banany mám, jo? Dobré.